tleskat a fandit tady doma. Předpovídal jsem, že by se mohl trefit zase náš... Staj! Pojď na pojď, kapitán.
jsme branku ve druhém poločase neviděli, ale i tak po tom prvním jsme toto utkání vyhráli jednoznačně nad ABC Bráník 4-0, když se trefili dvakrát Daniel Urban. Jednu branku přidali Pavel Šultes a Honza Řežábek.